Tak myslím si, že nám chyběla trošku větší kvalita do útočné fáze, trošku štěstí, a, ale myslím si, že opravdu jsme byli s slávy jako nepříjemným soupeřem, že, že se nám podařilo elimino, eliminovat jejich silné stránky do značné míry, ale myslím si, že na druhou stranu do útočné fáze jsme mohli předvíst lepší výkon. Tak myslím si, že ten zápas z naší strany byl velmi kvalitný. Mali jsme výbornou přechodovou fázu a jsme, aj, aj jsme aj velmi dobře drželi loptu, jen chybalo nám, větší nám väčší v té finální fáze. Nedostávali jsme se do, do nějakých vyložených šancí a do nějakého zakončení, takže podle mě to byl jediný důvod, co to, to bylo to jediné, co nám, nám, v tom zápase chybalo. Určitě jo, myslím si, že ten první poločas, pokud by se nám podařilo navázat na něj i ve druhém, tak jsme mohli opravdu šahat třeba i víc než po bodu, ale bohužel už v ten druhý poločase tam jsme měli takovou hluchou, řekněme, desetiminutovku, kdy to prostě Slávě nakonec rozhodla, takže hm, a pak už jsme se moc do toho nedostali, takže tak. Myslím si, že ano. My jsme si i v kabině celý počas hráli, že, že hráme vyrovnanou partiu za so Slaviou. Držali jsme loptu, vycházeli jsme Vycházeli jsme z obranné fázy celkom dobře, takže myslím si, že ten zápas z naší strany byl velmi kvalitný a, a vyrovnali jsme se v Slavě hlavně, hlavně v tomto, v tom držení lopty a, a v té futbalovosti. Já si myslím, že žádný zápas nebude stejný, protože samozřejmě zase to je jiná soutěž, ale myslím si, že obě předchozí utkání s českými Budějovicemi jasně ukázali, že na sebe narazí dost vyrovnaná mužstva kde vlastně bude asi rozhodovat každý souboj, každá každá přihrávka, takže my se na to těšíme, protože zápasy to je to, co nás vlastně nejvíc baví. Těšíme se na ten zápas, protože opravdu, jak už jsem říkal, čeká nás vyrovnané utkání. Myslím si, že, že asi ano, ten pohárový zápas každé každé z toho i my, i české Budějovice, zobrali tak, že je to, že je to liga, každý se chce dostat čo najďalej, takže nějaké změny tam nebyly. Z, naše, z našej, strany si myslím, že, že máme to mužstvo napozerané, celkom, celkom napozerané, takže vieme, čo od nich môžeme očakávať. Ako hovoríš, hráli sme tam pred pár týždňami, takže presne vieme, čo môžeme očakávať a ideme tam, ideme tam s tým, že, že chceme niečo v tom zápase dokázat a, a zobrať nejaké body hotel.